Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám u dalšího dej vlogu. Dneska po neskutečně dlouhým a úmorným utírání, ježiš, tady to zase budu muset utřít, jsem to tady něčím zalepil. No, tak to zvedám. První věc teda, úklid pořád pokračuje. Možná si můžete i všimnout za mnou, že prostě už trošičku jsem zase pokročil, ale to, co je pro dnešek absolutně nejhlavnější, je to, že mám hotový ty okna. Okna jsou krásně perfektně umytý a podívejte se na ty žaluzie. Podívejte se, jak jsou teďka čistý. Podívejte se, jak jsou čistý. A tohle z toho okno, to jsem dělal, že úplně na max, jak to jenom šlo. Fakt, hele, vzhledem k tomu, že to bylo ještě tady v kuchyni, jsem se schválně koukal vedle potom do pokoju, tam to není tak hrozný, je to taky špinavý, ale ani ne zdaleka tak zasraný, jak to bylo tady, což je logický, protože tady se vaří, prostě je tady mastnota furt. A moucha mi tady lítá, ty zmrde. A dost. A ne! Já jí měl na prstu a ona se tam čilovala. Nevadí, prostě tady v kuchyni to bylo podstatně jako fakt nejhorší z celého bytu. Ale je to hotový a to jedno velký okno mi včera trvalo asi 2 hodiny a dneska mi trvalo třeba 1,5–2 hodiny, nevím. Taky to je možná tím, že jsem teprve musel přijít. Kam mě ta moucha vlítla do nosu, nebo já nevím. Možná to bylo taky tím, že jsem musel vlastně přijít na to, jakým způsobem to vyčistit co nejefektivnějc, což jsem potom aplikoval na tom druhým, menším okně a to mě trvalo reálně třeba 20 minutek. Jo. Za prvý je 2x menší, možná 3x menší, je takový třetinový. No ale hlavně jsem zjistil nejlepší způsob na to, jak z toho dostat co nejvíc toho hnusu, aniž bych to musel nějak dělat růčo fůčo. Já se nevyznám v přípravcích, já prostě použiju to, co je na tom napsané, tak na to použiju, ale zkusil jsem, že dávám tam takový tutoriál, pokud doma máte totálně zasraný žaluzie, tak nejlepší je, aspoň teda teďka, to mám odzkoušený už. První věc, nastříkat to tím na kuchyně, co jsem koupil. To jste mohli vidět v minulých vlozích. Nastříkat to nejdřív tím, celý ty žaluzie, celý okno s tím zestříkat. Druhá věc, nastříkat na to tu kyselinu z Teskomy. Ta mě bohužel po mytí těchto oken došla. A třetí věc, jsem na to nastříkal ten klin na okna. Jo. A úplně jsem viděl, jak ta hnědá břečka stejká dolů žaluzie po žaluzii. A teď to je takhle krásně čistý. Ale musím jako popravdě říct, že tohle z toho okna jsem odflákl. Jo, protože prostě nechtělo se mi to dělat takhle perfektně, že prostě i když otočím žaluzii, že bude prostě perfektní. Takže tady jsem prostě udělal to, co vidím. Jo, vzhledem k tomu, že žaluzie nechávám touhle s tou stranou spíš zavřený, tak samozřejmě to chce, aby tahle strana byla dobrá. No ale stačí, abychom je trošku povytáhli, ono to na tom videu asi nebude moc vidět, ale už tady prostě jde vidět, že tady to je. A co se týče zadní strany, to asi úplně vidět taky nebude, ale prostě z té zadní strany, už nám to je trošku vidět, z té zadní strany jsem se na to úplně vykašlal, ale že úplně. Proč taky, že jo, když prostě to není potřeba. To udělám někdy, až na to budu mít fakt jako čas a chuť, protože teďka mě nabíhají, vole, nějak karpální tunely z toho. Já jsem měl strašný křeče z toho velkého okna. Fakt třeba co 2 minuty. Udělal jsem 3 žaluzie a chytal jsem křeč, protože já jsem měl ty prsty naplý takhle, abych hezky měl, jsem mě na nich měl navlíklej hadr, já vím, že to vypadá debilně, ale prostě měl jsem na nich navlíklej hadr, no a prostě jsem jezdil po těch žaluzích. No tak strašný křeče jsem z toho chytal. Každopádně je to hotový, což je super. No a rouklí se dál a je to, ještě máme takzvaně long way to go, long way to go. Reálně mám jenom záchod, koupelnu a kuchyň mám tak s 80% hotovou, no. No nic, jdeme dál na to.